Zdárec lidi, tu je Bojda a dnes jsme tu u další série ze hry Virtual Tennis 3. Dneska mám narozeniny a jsou tu kamarádi Verco, čus, Volker, Fake, Drastia, čus, Číža, Luboš, ahoj, Šugy, Zdarec a Čapík. Kupí! Tak, dáme si turnaj. Dvouhra. Ne? Dvouhru, dáme dvouhru. Federer! Servizio Federer. Jo, takže. Bod! Bod? Smeč! Jo! Jak se to hraje? 13, to by šlo. 13, no jasně. Bum! Bum! Krásný to bylo. Bum! Bum! No a jako jinak natáčím poprvý a nebo budu mít víc sérií různých, protože teď třeba z tohohle budu mít série, pak budu natáčet takovou jednu nezáživnou hru, ale tak bude to určitě sranda. Ještě asi natočím dneska, ale vydám někdy. Seberem mu podání a vyhrajem. Nečekaně. A vyhrajem. Nevím, jak dlouho bychom to dali, tak tohle byl jen takový zápas, bych řekl na ukázku. Založíme si postavu. No, dobrý, tak si dáme vlastní světový turné. Prázdný. Dáme si tady turné muž. Opravdu chceš vstoupit do světové? Ano, určitě. Jméno. Si dáme jméno. Já miluju krtečka. Jak to si dáme za jméno? Jméno. Krteček. Krtečka tam. Buď si Předem se omlouváme za tohohle Magora, on je trošku moc je tak. To já bych Tak. Tak. máš mi okáno. No, vidíš, jak to... Ne. Tak. Obličej. Tak, budeme nějaký sexy kočouci. Modrý. Barva kůže. Dáme negra. Barva očí modrá, to se k tomu šikne. Dáme. To je čívko, tohle. Barva. Jo, takhle. To chci. Typ. Jasně. Návrat. Jasně. Oči. Počkej, takhle. Jaký? Ale takhle. Takhle. No. Přivajte se s tím kruhem koupat do Tak, potvrdit. Hlava, dáme si hlavu. Hlava bude černá. Hej, takhle, to jsem celý já. Tak, tělo. Kurva, co děláš? Takže výška. Tolik a váha. Ty vole, ty nejvíc. Nejmíň. Nejvíc. Dáme, ne, to je mám. Ne, nejvíc. Dáme 70. Nejvíc. 80 kg. Ne, nejvíc. Dáme 80. Jenom ukáž, jak to je nejvíc.
Debil jste vždycky. 100 kilo jde nejvíc. No to ne. Dáme 80. Tak. Výstroj. Oděv. Modrej. To si červený. Výstroj, ještě chci trenky. Raketa, vole, žádný drink. Ty vole, nebo nejde. Dej triko žlutý. Jo. Protože... No, ne. Také. Herní styl. Takže pravák. Jasná zpráva. Beckham. Dvouručný, ne? Tenhle. Jo? Styl podání. To se mi nelíbí. To se mi taky nelíbí. Dobře vůbec. To už taky ne. Tak dáme tohle. Takhle. Forehandový styl. Ten je dobré. Tak jo. OK. Dej výstroj ještě. Ty vole, kdyby měl to mouchu, ty vole. Tak, máme hotovýho hráče. No, tak začínáme. Je to místo je to... Ne, není. Tak, já chci do České republiky. Počkej, tady máme to zde. Kde je Evropa? Jo, tady někde to bude. No, tady je Itálie, tady někde budu mít domov. Ano. Jo. I když to není Evropa. Hele, nová pošta. Pošta F1. Hej, pustí. Ale já chci F1. Jsi na seznamu hráčů SPT. 20 let se budeš moci zúčastnit turnaje sponzorů SPT a využít našich trenérských zážitků. Děkuji. Trenér, jsem tvůj nový trenér. Jsi na 300 místě světového žebříčku. Na tebou přijde. Ještě nejsi dost dobrý, aby jsem... Tak, takže začínáme trénovat. Ale jdem sem, i když nemůžu. Začínáme trénovat. Jo, a začínáme, někdo mi píše na Facebooku, vůbec mi to nevadí, ale... Je to v pohodě, protože mám dneska narozeniny, takže jako mi určitě přeju, jako všichni. Jako. Dobře, tak jasná zpráva. Chytej ovoce. Tato hra se jmenuje Chytej ovoce. Au! Čape, řekni nám tady něco, ty jsi takovej hezký kluk. No takže jako tady bojíš, jako je velice profesionální v této hře. Jako lepšího hráče pak neznám. Tak je nejlepší. Nikoho lepšího jsem zatím neviděl. Takže, od Čapíka. Jo, kdo nám něco chce říct ještě? Chcete nám někdo k tomu něco? Řekněte nám k tomu něco. Jo, takže podáme úplně výborně. Tak kříže. Je to profesionální hráč. Tak určitě. A jako bojíš se, musíme pochválit a jako jinak, nevím jak často budou vidět. Vydá jablíčka, už má... Hotovo, jo. Výborně. Ale nemá jako plný počet bodů a to je špatný. A to je špatný. Tak, jsme tady zase zpátky, pardon, omlouváme se, něco se tady semlelo, ale zase pokračujeme. Takže dáme si tohle. Budeš do míčku maximální silou, zahraj 3 vole v řadě, to mi půjde. Jdem na to. Mám díru v ponožce, ale tak. Nevadí. To stane. Jak to je? Že teď trochu nacházím, takže mu to nepůjde. Jo, přesně. Jen malinko. Jeden mač. Jeden, druhý volej. A třetí volej. Sexy. Prosím vás o nabídnu. Tohle video, nevím, nestopuju to, budu to stopovat potom, ale bude to trvat, nevím, jak dlouho by to mohlo trvat. Jak dlouho by mohlo trvat jedno video. Tohle video vůbec nevím, jak dlouho bude trvat, ale... Milujeme krtečka! Jo, oni tady prostě trošku jsou blbci. Oni tady... Já jsem v bazénku. Oni tady jeden si tu hraje s kachničkou a druhý to... Čiže tu mlátí. Čiže kretem, vole, tady má kruh, vole, na plavání, vole. Hraje si tu s krtečkem a... 2. 3. Success. Jo. We are the champions. Excellent. Dobrý zas. Místo oboja
rybáček a myslím, že to je zkušený hráča. Zával si dá, jo, ale umístění 300 a kondice jako dobrá, no. A jde do domov a odpočívat si dá, myslím, a týden tak bude ve vaně a na porty si dá jako brýle. No a prostě jde odpočívat, jo. A Liboš prostě teď je nasrán. Prostě, to je jeho trajner. Já jsem si hezky crazy, jo. To je prostě trajnežer, Liboš, no. Ale my mu říkáme Liboš, protože je Liboš, ale je to Libor, no. No a to kecám. A myslím, že dělám jako to je... Ten by tady měl být profesionální. Počkat, Tepe. Musím mít nějaký proslov. Takže začínáme. Takže Tepe, prosím tě, jak si myslíš, že hraje... Takže prosím tě, jak si myslíš, že hraje pan Bojiš 4? No tak jako určitě profesionální hráč, teď tady dal si profesionální hru. Pojď, hele. Kuželky, tak jo? Hele, ty kuželky, no tak to je fakt, nikoho jinýho jsem fakt takovýho neviděl. No a myslíte Jako Spár, jo! Už prosím vás, tady raduje dal Spár, jo? Ale Ťape, já se tě ještě zeptám. Tak jako, aby jsme to dopověděli o tom oblečení, tak jako neznám lepšího hráče, který by měl takovéhle profesionální oblečení. Snad ani Rafael nedal by takové Rafael. A prosím vás, pane... To není Rafael Nadal, Roger Federer. A tam, pan Vlček, to je náš trenér a je úplně výborný trenér. A poslední dobou... Jo, s tím musím souhlasit. Poslední dobou jsme nějak prohrávali, ale byli jsme prostě na blbý vlně, jo. Chápete asi, jo, já vím. A prostě jako dělal nám to srát. Všichni jsme to srali, protože jsme jakoby kreténi a hrajeme hokej, jo. A jsme prostě... Písek. Já se Písek, jo. Město Písek, reprezent, jo. Tady jste. Chodím po městě, jo. Na hlavě to se No a prostě tak ahoj lidi a ahoj. Mějte se hezky, písecky. Ahoj. Takže já se taky s váma rozloučím a... Já se s váma rozloučím, tak když tak dejte odběr, komentář, like a čau.